tady jsou jelení. Jelenky. Slaníky. Chceš něco dobrýho? Tak já ti vyndám něco dobrýho, jo? Tady ti dám chlebíček. Chceš chlebíček? No. To je ten vrchní nějaký divnej. Chceš ještě chlebíček? To je šikovný kozel. Tak počkej, no. Tady mám, hele. Už to tahám. Jak se šikovný vytáhne, nebo nezůstane. Už to tahám. Tady od tebe kouká další bradatý. Tady je pěkná Daněk. Ty dát chlebíček, Daňku. No, vyndej. Vyndám ti. Jo, ty jsou krásný, počkej. To jsou hlik? Aha, takhle ne. Já to víc nebolí prdel, holka. Natáčím to i se zvukem, jo. No, vy tadyhle holky taky víte, co vám dám, no. Tady přišel kozel, hele. To je ďábel. Čort kozel? Ty seš ty můj kamarád, erbovní kozoroch, viď? Tak si vezmi. Erbovní můj kozoroch.